Mám tady pro vás takovou nabídku, když na tady tom kanále bude 400 000 odběratelů do začátku letních prázdnin, rozdám vám Robuxy v hodnotě 50 000 korun. Takže dávej odběr, je to zdarma. Dneska budeme koupat nejoblíbenější internetový zvíře, a to kapibary. No, nejoblíbenější internetový zvíře tak 3 roky dozadu, ale furt je to krásný zvířátko. Kamu, poslouchej tady ty bublinky, jak je to satisfying. Já se v tom chci vykoupat, můžu se koupat? Yes, kámo, můžu se v tom koupat. Docela mi to i mečuje s vlasama. A za to dejte like na toto video. Dobrý, jdeme tady vzít jednu kapibaru za 0 dolarů. A kde ta kapibara jako teď je? Halo? Mám 0 dolarů. Počkej, to je kapibara? What? Aha. Nepočkej, ty kapibary se koupají asi tady, nebo já nevím, co to je. Tady mám kapibara lázně, to můžu vzít. Jo, aha, já ty kapibary takhle můžu sebrat. OK, a teďko, jich mám 5. Já je položím sem asi. OK, a jsou umytý, nebo? Jo, aha, já je tady teď meju. Já za ně dostávám peníze. Kamo, já je nemeju, já je v tom topím. Oni v tom umírají. Ne? Dobrý, máme 10 dolarů. Můžeme odemknout kapibara 2, dobře. A jaká bude kapibara 2? Nebo tady budu dostávat jakoby rychleji ty kapibary? Asi jo, pravdě. Jo, jasně, že se mi tady otevře další tady ta lázeň a oni tady z toho vypadnou. OK, dobrý, vezmu si tady kapibary, děkuji, kolik jich mám? 13 kapibar, dobře, vezmu si. 14, 15 a dokonce jich mám 16. A jdeme je tady vykoupat. Každopádně, what? To je obří kapibara tohle? Očividně asi jo. Crazy. Mě ale zajímají ty kapibary tady, hele, koukej, jak se tady koupou. To vypadá, jako kdybych je tady topil jako malý slepý koťátka. Mě normálně ukápne slza z toho. No hele, 32 dolarů jsou dobré, jako ukápne mi slza maximálně z toho, že těch peněz není víc. Za 20 dolarů kapibara 3 a za 50 dolarů mám nějaký albino kapibara, OK. Jak tady jsou, kámo, jako kdyby tady byl, já nevím, na maso. Teď nejsou ani živí, teď tady prostě jenom jsou, se tady klouže jejich mrtvola, ne? Ne, hele, lidi, v klidu, je to živá kapibara, jo, buďte v pohodě. A já jsem umyl 21 kapibar, výborně. Dobrý, necháme je tady ty kapibary a já je tady budu sbírat, ať je to co nejvíce efektivní, to moje koupání, ať všechny kapibary v celém Robloxovém univerzu vědějí, že moje kapibaří lázně jsou ty nejlepší. Tak, výborně, za chvíli máme 50 dolarů, víte co? Hej, co mi tady běháš? Kamo, nemůže mi to sebrat ty kapibary? Dobrý, nemůže naštěstí. A co tady děláš? Mě tady otravuješ, běž pryč. Št, to není tvoje, odejdi. No, jen běž, dobrý, je pryč. Já mám 64 dolarů, proto si tady odemknu albino kapibara a bude bílá. Yes, kámo, je bílá, totálně bílá, vypadá jak nějaká ovce. Hej, počkej, ona existuje nějaká albino kapibara, jestli jo, tak tady Oli dá fotku. A já jsem to doteď nevěděl. Mě zajímá, jestli dostanu víc peněz z té albino kapibary. Jo, počkej, oni se mi tady rozdělujou takhle, že to není kapibara, ale no jasně, je to albino kapibara, to vím, ale že to není ve stejné kategorii, tak za to budu dostávat víc peněz asi. Jo, hele, 4 dolary. Hej, kámo, jak je možný, že za hnědýho mám 2 dolary a za bílýho 4? Co je tohle za rasismus? To nemůžete myslet vážně tohle. Dobrý, hele, koupím si albino kapibaru 2. Asi je tady vezmu s dovolením, děkuji. Vezmu si tady i hnědáše. Všechny si vás tady vezmu. Jinak takový fun fact z mýho dětství. Jak tady máme tu hnědou kapibaru a bílou kapibaru, co tady jezdí jak hovno, tak mi to připomnělo, že když jsem byl malej, tak jsem si reálně myslel, že kočičí hovna jsou bílí. Jo, myslel jsem si to a myslel jsem si to z toho důvodu, protože pouliční kočky vždycky vypustily ze sebe tu šišku a ona venku byla tak dlouho, že normálně zbělala. Prostě stvrdla jak šutr. A my jsme nikdy doma kočku neměli, ani ten kočičinec, chápeš, ten kočkolit. No a jednoduše jsem asi v 9, v 10 letech zjistil, že kočičí hovna jsou hnědý. Jo, je to tak, nikdo mi to do té doby nevysvětlil. Musel jsem to vidět na vlastní oči. Vím, že bez tady toho fun factu byste tohle video nemohli dokoukat do konce, protože tohle je ten pravý důvod, proč na to právě teď koukáš. Já mám každopádně 100 dolarů a můžu si odemknout, co je to za kapibaru? Tajný kapibara, OK, ale to je za 150 dolarů, takže to bude nějaký morče. Ne kapibara, ale morče, kámo. Úplně vidím ten biznis, jak lidi na Facebook marketu budou prodávat morčata, budou tam psát malá kapibara, jenom 20 000 korun. Dobrý, já si odemknu malou kapibaru. Oh, ono to má dvě patra a počkej, bude to jezdit dolů. Hey, jak se to tady dostane dolů, když je to tamhle nahoře? Jo, to je ona, to je ta malá kapibara tohle. Jo, hele, mám dvě tajné kapibary, co je tohle, nechci. Dobře, dobře, já to tady všechno poberu a jsem zvědavý, kolik dostanu za tu malou kapibaru peněz. Podle mě 6 nebo 8 dolarů. To je můj tip, hele, uvidíme. 8 dolarů za jednu malou kapibaru, let's go! To je business, brácho. Mám tady množírnu na kapibary. Dejte to sem, všechno mi to dejte. Dobrý, za 200 odemkneme další mini kapibaru, za 250 další a pak tady máme big head kapibara. Kámo, oni nevědějí, co mají všechno tady udělat. Co je tady vůbec dál? Hele, mě zajímá, co je úplně na konci. Cyber kapibara. OK, Ember kapibara, to je jako Ember Heard, jakože se do postele, nebo co? Giant kapibara za 50 tisíc, OK. A na konci je Angel kapibara. To jsem já, taková Angel kapibara, já jsem takový andílek, takový hodnej, milej. Nikdy nejsem kontroverzní. Hele, Sync level 2, OK, to si vezmu. A jako, co tím udělám? Jo, Sync, jasně, že se budou asi rychleji skoupat, to dává smysl. Jo, hele, oni tam padají, ne, nepadají tam rychleji, nebo padají, já nevím. Hele, co je tohle? To je za Robuxy, to nechci, děkuju. Tady máme taky za Robuxy věci, tady taky. A za 1000 dolarů tady máme Sync level
level 3. Dobře, ona je to podle mě rychlost. A 308 kapibar jsme kámo vyčistili, nebo umyli. Hej, ono se to tady zaseklo. Oni sem nejezdějí už. Jsem jich tady možná měl hodně. Hele, já to všechno seberu, není problém. Malinký kapibary, velký. Já neřeším barvu, neřeším velikost. Důležitý je, že z nich mám prachy. Ale jo, je pravda, že budu upřednostňovat ty malý hnědý, protože za ně mám prostě 8 dolarů za jednoho, kámo. Víš co? 528 dolarů. Já ty peníze můžu utratit a můžu za to koupit další malou kapibaru. A nebo si to můžu šetřit a potom koupit tohle. Víte co? Já koupím tu kapibaru. Jdu na to. Aha, už tady žádný kapibary nejsou. Musím je tady pobrat, všechny je vezmu. A tím, že jsem si to odemkl to další, tak se rychleji dobelhám k tomu tisíci a nebudu na to muset šetřit. Tak výborně, máme 21 malých kapibar. OK, let's go. Jo, hele, koukej, už mi to tady skáče 350 dolarů. Já tady odemknu Big Head kapibara a to jsem zvědavý, jak bude vypadat Big Head kapibara. Asi, že bude mít velkou hlavu. Jo, to je ona už. Čau kapibaro. No a z té Big Head kapibary bych měl mít podle mých výpočtů 16 dolarů. Protože víš co, měli jsme 2, pak 4, pak 8. No a dvojnásobek. Další je, aha, 10. Dobře. Moje počty nevyšly, hol to tak asi nefunguje. To ale nevadí, protože hrozně rychle nám tady vyskakují kámo nahoru ty prachy. Sleduj to. Každou sekundu minimálně 20. Pojď, všechno to seber. No dobře, minimálně 20 ne, ale dostáváme hodně. Dobrý, já se tady vezmu zase kapibary. Dám je sem, hlavně ty s těma velkýma hlavama. Dejte mi ty love, dejte mi ty lovásky, já to potřebuju. A pak, že za peníze si nemůžete koupit štěstí. Byli byste šťastní v Disneylandu? No, přesně to říkám. Dobrý, hele, za chvíli máme ten litr. Mě jenom zajímá, když to koupím, tak vlastně jako v čem se to jako zlepší, protože teď to vypadá furt stejně. Padají rychlejc nebo ne? Podle mě nepadají rychlejc, podle mě to je jenom nějaký můj zkrat v hlavě, ale je možný, že opravdu jo, no, nevím. Hele, upgradeovat to můžem, takže to něco minimálně dělá. Doufám teda. Když tak mě nechte aspoň v té iluzi toho, že to tak je. No a já tady odemknu za 450 dolarů dalšího Big Head kapibaráka. OK, let's go, odemknu to, dejte mi to všechno sem, všechno to tady vezmu. Všechny chytit mám. 770 kapibar jsem právě umyl, chápeš to? Jaký jsem master v tomhletom, je business, proto jsem se narodil. Hele, 550 dolarů pro další Big Head kapibaru. To máme za chvíli, hele, já tady poberu tyhle kapibary, půjdu to hned koupit tohleto, voila. Tak, tady to doplním takzvaně zboží. Nelegální obchod s kapibarama, ne, že tady to video nahlásíte, zatýrání zvířat. Slibuju, že každému z vás, kdo to neudělá, dám kapibaru. Ale jestli vám dojde živá, to vám nemůžu zaručit. Vlastně ani nevím, jestli ji budu odesílat živou. Hej, já už ani nevím, jaká z nich má velkou hlavu, jo, tady ty mají velkou hlavu, dobře. Hele, kolik stojí další, počkej, tady mi už došly kapibary, já to tady hodím. Hele, další upgrade tohodle stojí 5000 dolarů, to už je docela mimo můj rozpočet, ale hele, je tady nějaká dlouhá kapibara za 1000 dolarů. Já tady seberu zase nějaký ty kapibary, abych je tam hodil, ať se mi nestane, že mi to tam nebude generovat love. Kamu, mě tady furt něco vyskakuje, co to je? Kamu, já dám yes a čum, jak to po mně bude chtít robuxy. Kamu, jako bych to neříkal. Dobrý, tady máte, já si můžu koupit tu druhou. WTF? Já si můžu koupit to druhý bez toho, aniž bych si koupil to první. A bude to druhý jet rychlejc, nebo ne? A ono je to podle mě jedno, ono to prostě jenom znásobí asi to předtím, nebo nevím, ale z nějakého důvodu to jde koupit takhle blbě. Kolik dostanu za dlouhou kapibaru? To mě zajímá. Pojď. Hele, tady bude dlouhá kapibara. 15 dolarů? Jako lepší než 10, ale furt je to málo hrozně. Jak vypadá ta dlouhá kapibara? Hej, tady nikde nevidím. Tohle, ne, to je obyčejná kapibara. Kde je dlouhá kapibara? Já mám 4 prej dlouhý kapibary, ani nevím, kde jsem jí sebral. Velká hlava, dlouhá, bílá, černá, hnědá, máme všechno. Takže kdo chcete, můžete koupit na porty.store, i tady ten merch vlastně můžete koupit. A co pak to tady máme? Turn on notification? Ne. Ale vy můžete dát odběr a zvoneček na tento kanál. To s těma robuxama za 50 tisíc platí, to nebyl jenom skem, to není kampaň, to je realita. Potřebujeme teď 14 dolarů, aby jsme odemkli tady tu dlouhou kapibaru a potom tady máme kamennou kapibaru. Oni kámo už nevěděli, jakou tam dát. Bílou, žlutou, zelenou, oranžovou, fialovou. Všechny barvy mohli použít, to by bylo nevyčerpatelná studánka. Hele, tady akorát došly kapibary a je tady přihodím a za 1400, který mám právě teď, si koupím poslední třetí dlouhou kapibaru nebo generátor na ty kapibary a my už to tady máme docela velký, 4 patra to má, nebo 3 teda, když to přízemí počítám jako první. OK, hele, jdeme se podívat nahoru, vylezeme, OK, jak se nám tady koupou ty kapibary, ahoj kapibářátka, vy jste ty dlouhý kapibary, jako v čem jste dlouhý, když jste úplně stejný. Tak, výborně, dáme to sem a nějak málo peněz nám to teď vygenerovalo, to se mi ani trochu nelíbí, kolik že stojí ten další upgrade, hele, zase mi to tady vyskočilo, já to nechci, kamo, to je úplně otravný, dejte mi to zadarmo, nebo to nedělejte vůbec, ne, stopit, za chvíli si budete muset koupit to, že v té videohře te budete moc chodit. A koukej na ty cifry, 2500 právě teď, a kolik že stojí ten stone, aha, to už mám odemklý, koukám, výborně, za 2000 stone kapibara, a tu doufám rozpoznám jako hned, jo, hele, tady je šedá kapibara, dobrý, šedá ovce rodiny, šedá kapibara rodiny vlastně, a kolik jsem dostal za ní, 25 dolarů, let's go, tak to cením, to hodně cením, ale co cením ještě víc je to, že si tohle video dokoukal až sem, dej like, odběr a na porty.store máš merch.